Oh shit, kolik jich jde? Oh, počkat, cože? Tak to je víc, než jsem čekal. Lidi, jak se říme, jmenuje Cancer, jde vás u dalšího videa. Moc krát vám na začátku chci poděkovat za všechno podporu minulého dílu u Poly Universe. Moc si tu hru užívám, jsem moc rád, že si užíváte taky, takže jo, hned se do toho pustíme. Hrál jsem hodně za kamerou a trošku jsem to nezvládl, okej. Okay? Jak to říct, no prostě ty trolíci to tam padají. Já musím udělat novou planetu, bude se jmenovat Win, jako výhra, protože ty trolíci, co tam připadají na těch raketách, jsou vlastně těžší, než to tam vypadá. Ten svět, co jsme měli v prvním díle, jsem umřel. Pak jsem dělal druhý svět, abych to naučil, tam jsem taky umřel. A ani jedno se mi nepodařilo postavit si spaceship a podívat se na jinou planetu. Takže dneska prostě se vynasnažím, aby se to povedlo. Jako první věc jsme krásně spadli na jednu planetu, kde vytěžíme úplně celý ostrov, to je základ. Všechno dolů prostě. Musíme vytěžit maximální potenciál tuhle planety, co tady všechno má. A protože máme hodně na začátku, máme hodně jídla a všeho, ale teda všeho. Právě máme hodně jídla a energie a nemáme žádný surovin, takže prostě blbost si nechávat cokoliv jiného, než volný prostranství, kam můžete stavět věci, když nemáte žádný suroviny, takže já teďko prostě to zrychlím a vytěžím celý tuhle ten ostrov. Naházím tady do té spaceship, která je skoro teda plná, ale postavíme si rychle storage. Storage je prostě dobrá do prostředka, aby se to rychle stavilo. Takže potřebujeme vytěžit všechny suroviny, co máme tady. Nějaký dům je může udělat. Taky jsem zjistil, že je blbost si dělat až moc lidí, že čím víc lidí máte, tím víc těch trolů padá, mi přišlo, jsem vypozoroval. Takže to už neudělám tuhle tu chybu. A že tady chybí trošku guys. Ještě tady je jeden shooter. Stačí mít hodně dostatek spíš lidí a akorát je mít vzdělaný, takže si udělám jako první hned školu. Hned vedle toho bych si teoreticky mohl udělat nemocnici. A to asi na začátek není důležitý. To je až když je zima, tak je dobrá ta nemocnice, kdyby náhodou se něco stalo, tak aby vám neumírali. Ale to je v pohodě. Na farmu kašlu teďko zatím. A důležitý bude si udělat jako první hodně coal mineů, hodně těžení. Prostě hodně těch děr, takže ty se dělají za pár dřeva jenom. Ale dostanete z toho hrozně moc. Takže tady prostě poseju jeden celý ostrov. Ani nemůžeme ho zblízko u sebe, takže tady prostě naházím. Mám hodně dřeva, no už ne, to nevadí. Naházím tady ty dolovací blbosti. Tak též si někam hodím umělý vytváření dřeva, to je tady. Tady tam se bude pracovat prostě v průběhu let, to trvá dlouho. Ale tady máte, jsem koukal, že tady vám prostě máte kapacitu planety, kterou můžete vytěžit, což je taky pěkný. Můžeme vytěžit celou planetu. Ještě tady ty stromy dám pryč. A hlavní je, jsem zjistil, že prostě musíme hrozně dbát na to, abychom si postavili aspoň dva ty forty. Dvě věci, kterými se budeme potom bránit proti těm, co po nich bude střílet a dát to k těm barákům do prostředka, protože ani z armory jsem to nedokázal vyfajtit. Jo, můj pípsové budou makat víc výkonně, když jim postavit ten workshop, to vím. Ten taky musí být daleko, nedám sem. Na workshop potřebuju 20 železa a 30 stonů, to mám obojí, díky tomu, že jsem vytěžil hrozně moc tady toho kamení. Tak on to není jenom kamení, ale právě že je s tímto železo, je úplně krásný. Na začátek máme 400 dřeva, teda dřeva, 450 jídla, což je hrozně moc, což se vyčerpá třeba i za 2 roky, takže to je úplně v pohodě. Jako přemýšlím, jestli jsem něco tady nemyslnul, protože docela se do toho pouštím po hlavě, když už jste tohle to viděli jednou. Jo, tady dáme spolovnu. Ta spolovna může být hned kde chce. A oni jsou docela pomalí, teď když nemají ten workshop a všechno. Takže to trochu urychlím 5x. Tady v domečcích je vidět, kdo tam bydlí. Jenna and Rebecca, Peter a Susan. Susan. Týpeček prostě Peter má celkem harem, no. Mám 7 lidí a do jednoho baráku se vyjde jenom 5 lidí, takže potřebuji ještě jeden. Ale to stačí, protože nechci, abych jich měl zase moc. Jak jich bude mít více jak 15, tak jich bude líte více jak 15. Tady se dá vypnout nebo zapnout to, co chci, aby vyráběl ten workshop, co by zpracovával. Já nevím, jestli chci dělat tady já náčiní, ale tady si vybíráte, z čeho je to právě dělat. Jestli dělá z železa nebo ze stýlu. Přičemž stýl se dělá ze železa, ale zároveň, že jo, železo je taky těžký na sbírání, takže já tady ještě poseju celý ostrov právě tím sbíráním. Což zase nemůžu moc to přehnat, protože tady se dá kontrolovat krásným magickým tlačítkem, kde máte různý lidi. Mám 5 workerů a nemám žádnýho volného teďko, protože mám 2 lidi mám na coal mineu, což nevím, jestli je úplně dobrý. To jednoho dám pryč a druhýho dám právě do toho iron mineu. To je úplně krásný, že to můžete rozdělovat. A já bych potřeboval někoho do té školy, protože ta škola nevím, jestli funguje bez toho nebo ne, to ještě jsem nevykoumal. Každopádně mám nový miminko jménem Paul. Vítej, Paul, v rodině.
Jestli jste to někdo tuhle hru hráli, tak můžete napsat, jak to funguje s tou školou a s nemocnicí, kterou teď mimochodem bych měl postavit brzo. Protože tam jakoby tady jde rozkliknout, ale zároveň tam jakoby nikdo není, takže nevím, jak to funguje. Nice, mám novýho člověka a už je tady první invaze, nebo ne, ještě není invaze, dobrý. Ta první invaze je úplně krásná, že vám to dá věci, které potřebujete prostě a to se vyplatí. Já teďko potřebuji, mám jednoho workera navíc, nemám. Mám dva v Iron Mineu z nějakého důvodu. Teď nevím, proč tady je nula a nebo. Někdo umřel, nebo co se stalo? Mám najednou jednoho workera míň, pracovníka budu říkat, jo, ok, ať nedostanu roast, že neumím anglicky. A ok, kolik vyděláváme teďko energie? Málo, ten workshop bere hrozně moc, taky bere hrozně toho ironu, takže na to si asi vyprdnu brzo. Jo, měl bych udělat nějakou díru na, prostě skládku, díru na odpadky. To udělám úplně na druhé straně, to je úplně zadarmo. To udělám na druhé straně ostrova, blíž to udělat nejde. Pak k ní dám i ten hřbitov, protože oni jsou hrozně nespokojení, když ho neuděláte. Což docela chápu. Mám 10 lidí, což je úplně přesně na dva baráky, jsem spokojený. Počkáme si, až vyrostou ty děcka a budu mít prostě víc workerů. Bohužel nejde, aby vyrostli úplně všichni, což je docela smutný. Tak a první věc, co udělám 100%, že už si tady postavím rovnou jeden fort a budu šetřit prostě na druhý, nekompromisně. Budu prostě crazy a budu šetřit na druhý, protože jinak to nedám zase tuhleto, to už... Bylo fakt smutný. Už jsem v jednom tom ranu, už jsem dokonce stavěl tu spaceship a v tu chvilku právě přiletěli oni a jich je třeba 35, 40, je jich fakt hrozně moc. A asi se něco děje, teď letí první, že? To je dobře, potřebujeme nějaký věci. Já tady ty, já ještě nemám ten fort postavený. Skoro, dostaví ho nebo ne? Tam spadla ta raketa vůbec. Tohle bych měl dát úplně v pohodě, jako vždycky. Proč se tady krouží okolo toho, vidíte? Oni to nechtějí dodělat, kdyby to dodělali, tak no okej, to vyhrajou i tak. A naštěstí jsou všichni u sebe. Potom se při těch delších fightech, oni se potom rozdělují a to je fakt na prd. Teď bychom to měli dát bez úrazu. Jak ty malí děcka prostě fightí, ne? Tady je, kolik má let? Tak 2 roky, nemá tuhle ten. 4. Paul má 4 roky, 4 roky starý a fajtí tady prostě mimozemšťany troly nějaký. Super. Všichni jsou mrtví, aniž bychom umřeli my. To je nice. A teďkonc, kde mají tu raketu? Jako všichni koukejte na to, jak jsou jak smečka velkou jdou jako po té raketě a rozbijou. Já to zase zrychlím, protože tady musí projít celý les, který bych mimochodem měl asi vytěžit. Protože nemám vůbec žádný dřevo. A tady je prostě pláň udělaná přesně na to, abych tady dal další věci potom, který budeme potřebovat. Tak, fort máme první hotový. Co nás stojí druhý? Ten tady bych dal hned udělat taky. No, dobrá věc na tom fortu je, že vás za prvý ubrání a za druhý na něm nikdo nemusí bejt, což je úplně nádherný, že nestratíte žádného pracovníka. Tak jo, tady hned vedle toho dám druhý. Jeden fort sebere kolik věcí. A jinak tady jsou ty resource, já jsem o tom minule neukázal, ale to asi vidíte, že tady je jídlo, dřevo, což je taky hodně basic materiál, stone to taky, to máte většinou dost z toho, co natěžíte. Ironu to je furt málo. Steel, toho máte taky málo, ten se potom musí předělávat ve factory z toho ironu právě. A jinak těch 10 nevím, kde jsem vzal, to asi z toho těžení, nevím. Tools, to vyrábí právě ten workshop, těch 6 lopat tady, to pomáhá vám to potom těm lidem to rychlejš pracujou. Trash, to vytváří tady to těžení a všechno mimo toho workshopu vytváří trash, který právě tady je ta skládka, na který to pak zakopávám a to samý potom paperwork, tak to jsou prostě papíry, který si musíte postavit kanceláře, který vám potom zpracovávají ty papíry, jinak ty lidi potom začnou být nespokojení a přestanou prostě úplně pracovat, když to nebudete mít. To trochu přetočím zase, do té chvilky, co vytěží tady celý ten strom, ostrov. Mám 7 lidí, kteří pracují a mám všechny někde usazený, což nechápu. Jo, jeden je na té skládce, aha, tak to. Máme tady první zimu, což je úplně v pohodě, protože oni pracují přes zimu, akorát musíte mít 2 domy a dostatek energie na to, aby neumrzli. A je blbost stavět 2 továrny, místo toho, abyste tam prostě poslali o jednoho člověka navíc. Teď jsme v mínusu, nejsme, když vypneme tady, já nevím, teďko jsem udělal blbost, že jsem měl celou dobu v tom workshopu jednoho člověka, který celou dobu mohl pracovat někde jinde. Toho pošleme, možná do toho Iron Mineu, protože potřebujeme 15 ironů ještě na ten druhý fort a ještě někdo pracuje, co nepotřebujeme, aby pracoval. Myslím, že to paráda, takže to přetočíme. A uvidíme, jak si bere tady ta energie. Nesmí jít na nulu, protože v tu chvilku by mi začali umírat, ale myslím si, že teďko s tím, že nefunguje ten workshop, tak jde do plusu i přes zimu. 81, ukáž, udrží se tam. 79. Já si myslím, že jsme v pohodě. Moje priorita je prostě teďko postavit ten druhý, pak nejspíš i třetí fort.
a potom jim udělat armory, aby se mohli ubránit prostě, no, ale já nevím prostě, jestli to se nevíde, tak budu fakt smutný. A budu to muset nějak zase nahrát za kameru, ale už jsem to fakt hrál minimálně hodinu a půl. Je to fakt hrozně návyková hra, můžete to potom zkusit. Jak to jde? V zimě to je takový pochmurný, no. Ještě potřebujete energii, tady 20 energie na tu konstrukci, což je docela set. Máme už jenom 3 děti, to počkáme ještě na ty 2, protože ten pol nejspíš nevyroste nikdy. Nevím, je to prostě divně udělaný. Ten pol mi nikdy nevyroste, i když by teoreticky měl zestárnout. Chápete to? Já ne. No, prostě budeme chvilku čekat, zimu přečkáme. A na začátku zimy, tady zatím by měli potom, na začátku zimy si postavíme farmu, kterou rychle vypěstujeme, z toho je hrozně moc sídla, z kterého potom vyžijeme zase další rok, což je úplně krásný. Když tu farmu vyboostíme, tak během chviličky, když tam dáme 3 lidi, během chviličky je hotová, ready to go. A já myslím, že mám jako zatím dost věcí. Mohl bych je spíš, já jsem jako hloupej, že se mi neposlal tady těžit ty stony, protože tuhle tu planetu nejspíš taky potom opustíme, to bude jenom naše základna a budeme těžit z ostatních a nevím, proč to prostě takhle šetřím, tuhle tu planetu. Když na rozdíl od naš, v realitě, na rozdíl od reality, tak tady tu máme víc planetouky, na kterých můžeme být. Na Zemi jsme na jedné planetě, ale tady můžeme střídat, takže můžeme vytěžit klidně celou a je to úplně jedno. No, není to úplně jedno, ale chápete. Tak jo, tady ještě to dřevo. Tady to, až to vyroste, ten arbor, to nám dá hrozně moc dřeva, třeba tak 300. OK, potřebuji ještě trochu toho železa. Trošku železa a budu mít druhý fort. Já nevím, jestli stavět ten třetí. To spíš už se na to vyprdnu a postavím si ty office. Ty stojí co? Office, ty jsou 20 stonů a 20 ironů. To jde, to postavím tady vedle tý. Vedle tý školy a tady mezi ně potom nacpu tu nemocnici. Teoreticky těch 15 lidí bych ještě mohl uhandlovat, si myslím. Když postavím teďko farmu a udělám si dost jídla, tak potom dám i nový barák, oni se zase rozmnoží. Oni se teďko množit nemůžou, dokud nemají kde, no. Tady můžu dát farmu, tak to udělám. Nikdo tam nemůže pracovat, sakra, kde pracují lidi? Těžit stony nepotřebuju, to dám pryč tady. Coal mine taky na chvilku vypnu. Aha, nemůžu vypnout coal mine, pane bože. Potřebuji víc coal, počkej, tak vypnu, jej, no, vypnu ten arbor a dám do toho generátoru energie víc lidí, protože nám to jde nějak do mínusu, kvůli čemu to jde do mínusu? Kvůli tomu, jak jsme stavili nejspíš. Tak co bude s tou energií, poroste nebo ne? Energie nechce růst, tak postavíme asi nejspíš další a uvidíme, co to udělá. Postavíme další 2, třeba jsem neměl pravdu zrovna s tuhletím a už to leze nahoru. OK, tak tady uděláme prostě 2 navíc, co se dá dělat. Ono se to staví jenom ze dřeva a kamenů, což znamená, že si vyběhneme zase na výlet. Tady vytěžit celý ostrov zbylej. Jsme dostat možná lepší ostrov než předtím, asi nejlepší, který jsem zatím měl. Tady je fakt strašně těch přírodních věcí blízko sebe, že to fakt krásně natěžíte. Tady už se nám krásně staví. Já vím, k čemu, proč mi klesá ta energie, já furt něco stavím, to je jasný, no. OK, potřebuji víc lidí, abych je mohl narvat do TT. Abych je mohl narvat do těch zaměstnání. Protože já mám jako prázdnou tu školu a to je škoda, i ten workshop, protože oni nepracují rychle. Ten workshop teda jakoby věci mám, s kterými by mali pracovat, ale tu školu nemám. Ta škola to taky nějak zrychluje. Tak jo, ukáž, zrychlíme to zase, ať se někam dostaneme. Zatím jenom jedna invaze, až ta vždycky ta třetí byla obrovská, což je docela set. Nice, tady máme farmu, která by měla stihnout vyrůst. Tady 3 věci, které pálí. Já dám jenom, aby pálili. Tady se dá nastavit, co chcete, aby z čeho dělali tu energii. Já chci jenom, aby spotřebovali teďko to uhlí, protože dřevo teďko už nemám tolik a chci něco stavět ještě. Tady kácíme S-fuck, tady kácíme o 106, takzvaně. Někam se furt ztrácí ta energie. Oni ty forty berou energii. Když mám 2 forty, tak to bere hodně energie. OK, chápu. Zapnu na chvilku zase to dřevo a dám vystavět. Kde mám teďko uspořádané lidi? Okay, na chvilku tady týpka sundám z lodi a hodím ho. I z odpadků ho vyndám, to teď konc nebude asi důležitý. Jednoho hodím do té školy, aby byli účinnější, a druhýho vyndám tady jednoho z toho Iron Mineu. I když na Iron Mine je dobrý. Tak, uděláme si hodně energie do zásoby. A pak zase musíme přendávat ty lidi.
přeházet je, protože ty dva forty, jak máme, to je super, ale oni jsou docela těžký na to je udržet energii, takže potřebujeme jako nastakovat na maximum, co to půjde. Tu energii. Zapl jsem školu, teďko prostě pojedeme jedno po druhým a budu doufat, že se mi nenastakuje moc velký odpad a budu mít dost jídla. Taky office vypnu a dám na chvilku tady zase sklízení odpadků, protože už jich začínalo být až moc. 70 energie už, to je krásný. Farma taky prosperuje hezky. Tak. Za chvilku tady budeme mít ten hotový umělý stromeček. Nejsou tady nějaký kameny na té planetě ještě? Nebo jsme všechno vytěžili? Tady ještě nějaký jsou, tak pro ty pošlem. Tady ty šutry vemte. Tady ty šutry vemte. I tady ten. Tady to dřevo vemte. Chce to prostě prosperovat tím, že tady vytěžíme úplně všechno, no. Co se dá dělat? Je to zase chvilku hodím do normální rychlosti, protože se v tom začínám ztrácet. Tak. Díky bohu se to dá pauznout, takže se zase můžu i srovnat tu obrazovku. Mě to hrozně trikduje, když ji pak nemám stejně, jak jsem ji měla na začátku. Tak, a jich měl přehled. Jo, čeho mám dost, čeho mám málo. Potřebuji dodělat tu farmu. Tady dám dva lidi, aby to dodělali rychle. 109 energie, docela v pohodě. Mám jednoho volného človíčka, který by mohl pracovat. Toho pošlu do těžení toho kamene, když už to mám. Tak a jedem. Energie krásně jede nahoru. Fakt úplně šíleně. Z nějakého důvodu já bych mohl vypnout to, aby... Počkat. Dobrý, já to mám vypnutý furt. Já chci, aby jenom těžili to uhlí. To uhlí vůbec nemizí tím, že... Vidíte to, to uhlí mizí hrozně málo na to, kolik prostě to je zapnutý. Tak až se rodělá farma, tak to rozjedeme velkým. Až se rodělá farma, tak uděláme další loďku a pošleme tam dva lidi, abychom měli stálý příjem jídla. A musím udělat tu armorit, jo. To uděláme co nejrychleji, protože to je prostě to, jak můžete nejpravděpodobnější prohrát, je to, že vás prostě vyhantí ty alieni. Hodím to sem. Tak, makejte. Makejte. Dobrý je, že ty děcka můžou stavět tím, že prostě nemají práci, tak staví. Au, shit, máme tady podzim, rychle dodělejte tu farmu, prosím. Shit, potřebuju přendat lidi. Potřebuju tady odvážení hnusu jedno energie pryč a dám prostě co nejvíc lidí tady do toho. Do energií. Jo, to udělám, tak. Jednoho člověka dám do workshopu. A jednoho člověka do armory, když není postavená, to jde, what the fuck. Jo a do školy je dám do školy dva, aby to fungovalo líp, třeba to bude fungovat líp. Tak jo, šup, makejte. Máte vyvýšenou školu, máte tři lidi ve farmě, to doděláte, protože jestli nastane zima dřív, než oni dodělají tu farmu, tak ona zdechne, což není úplně nejlepší věc, jak si pěstovat jídlo, který nemáte. A nechce, aby mi umřeli na hlad, což se nejspíš stane. Sakra, můžete tam dát tam prioritu sem, já nevím, jestli to funguje jako priorita, ale. Pojď, to bude brzo už. Už brzo. Pane bože, prosím, teďko na tom závisí tuhle ta hra. Mám 29 jídla, oni to musí hned sbírat a odnést. Mně se to zmrzne. Prosím. No tak, už. Nice, už to sklízí. Frajeři. Sleduj to jídlo. Jo. Oh, díky bohu. Všechno to sklidte, pořádně. 200, 250. Oh, ano, jste šikovný. Šikovný malý prcinky. Super. Jsem spokojený, je fakt, se šikovný. Tak, další může zmrznout, to už je jedno. Oh shit, já mám asi plný. Já nemám kam dávat věci. Oh fuck. Potřebuju novou storage. Tak jo, uděláme novou storage. Paráda. Energie stoupá úplně krásně, odpad nic. Já myslím, že bychom mohli začít střádat na tu armory. A tu jsme vlastně střádali, tady už se staví jedna. Kolik chybí? 7 ironů na ní chybí. Ta se musí vytěžit. Počkám, podíváme se, kde máme umístěný lidi. 3 lidi na farmě přes zimu, to je kravina. Dáme 3 lidi do školy, aby líp pracovali. Třeba to tak bude fungovat líp. Dáme 2 lidi do toho Iron Mineu. A co ještě můžeme udělat teďko? Přes zimu. Jednoho dáme tady do těžení Ironu. A nejspíš tady to quarry netěží jenom šutr, ale právě i to uhlí, nebo asi jenom uhlí. To asi dává smysl, proto mi to neubývá, no. Jsem hloupoučkej. Dostanu hate komentáře teďko. Ne!
No, doufám, že to není moc nudný pro vás, že to hrajeme po druhý, a teďko už to jedeme docela na profesionální úrovni, protože už vím co a jak. Jakoby asi vás to zdrží, ale ten fort je fakt hodně důležitý. Ta obrana je hodně důležitá celkově. Mám 10 dospělých, počkáme si třeba na 13, nebo na 12, asi víc jich nebude. 12 dospělých, abych potom, kolik mám vůbec nejstaršího? 53 teprve nejstaršímu. Ještě nepotřebuju hrob, ale jo, fakt ten útok je instantní jako prohra, no, když to nevyjde, to je jasný. Tak jo, přes zimu snad přežijem. Já když přes zimu dám někoho na rybaření, tak taky budu získávat tím jídlo, nebo ne, počka. Vezmu jednoho z toho generátoru energie a hodím ho jednoho na loď. A počkej, ukáž. Jsem zvědavý, jestli to bude stoupat. Teďko mám 125 na lodi a on fakt na té lodi je a něco zkouší dělat. Tak uvidím, jestli to funguje v zimě něco chytnout, jo. To tě zatleskám, kámo. Tak jo, poslední iron chybí na armory. Fakt, že to jde, on fakt chytá ryby přes zimu, tak to je paráda. Tak ta farma nebyla zase taková nutnost, ale je to dobrý to mít. Tak a teďko v té armory se, nevím, co se tam spotřebovává. Asi nic se nespotřebovává, akorát se tady vytváří prostě zbraně. A určitě tam někoho přidělím a jednoho vezmu odkuď. Z toho iron mineu teďko nepotřebuju dva lidi a jednoho hodím do té armory. Aha, už tam mám jednoho. Je někdo novej dospělej nebo co? WTF? Ok, dáme dva lidi do armory, ať prostě jsme dobrý, ať jsme vyzbrojený. Ať máme velký damage potom. Ukáž? Máme nový věci teďkonc, weapons, to je paráda. Co nejvíc jich musíme mít asi. Stačí asi 15 jich mít, to nevím, to jsem ještě nikdy neměl 15 zbraní, bych měl jednu zbraň na jednoho člověka. Zatím jich moc nemám. Oni si je berou, už jsem 3 tam dal a 3 zmizeli, takže oni je mají teďko u sebe nejspíš. Oh, to je cool. Okay, energie točku ztrácí teďko už. Ale furt jsem v plusu naštěstí. Ok, jsme jako stabilizovaný, je to krásný. Dva forty snad budou stačit, protože třetí už bych blbě uhandloval, si myslím. Teď je správný čas na to asi si postavit tu nemocnici. Ani nemám místo tady, shit. Tak kam jdám? Kam můžu dát nemocnici? Tady k té armory jdám. Protože jo, už v zimě, už jsem tam někdy hotový, no teďko se může stát, že mi někdo onemocní. A to se mi ještě nikdy nestalo, takže snad to funguje až na jiných planetách, třeba něco takového, protože tam můžou být nějaký divný nemoci, kdo ví. Okay, prosperujeme úplně krásně, to se musí nechat. Slyším ošklivý zvuky, jde se fajtit. Dobrý, oni se stahujou, díky tomu, že mám ty forty, tak oni se stahujou k ním, když přiletí nějaká raketa. Kde jsou? Oh shit, kolik jich jde? Počkat, cože? Sakra, tak to je víc, než jsem čekal. Prosím, ne, to nemůžu prohrát teďko. Mám dva forty, kámo, není šance. 15 lidí pořád, dobrý. Dva forty, prosím. Ne, měl jsem i armory, měl jsem i zbraně, pojď. Fakt jsem se teďko snažil, byl mu nejvíc snažitelný run. Pojď, dva umřeli jenom, to zvládnem. Jo, bože, ano. Dva umřeli jenom a teďko si jedeme vytěžit. Pořádně, jdeme vytěžit tu raketu, tvé. Doufám, že to bude něco tasty. Umřeli dva dospělí, sakra. Co tady je? Kdo ví. A dva forty očividně nejsou dost, třebujeme víc zbraní. Ale ubránili jsme se, tohle byl teprve druhý, ale nájezd, ne? Jak to, že byl tak silný? To je možná fakt tím počtem lidí už, no, že jsem ho dal teďko velký. Kdybych udělal ještě jednu tu fort pro jistotu, jako bude to fakt jistotka, no. Asi to udělám. Tady smažu jeden barák na chvilku a hodím sem tu fort místo něj. Nemůžu, ještě jeden barák ho zničím. Nice, tady můžu dát další fort. OK, tady bude to místo, kde se bude defendit. A oni potřebují domov, já vím, přestaví. To je asi jedno mít, ten dům nemusí být vedle sebe, to je jedno. Jde o to asi mít nějaký místo, kde prostě se budou moct bránit, to je asi nejdůležitější teďko. Díky tomu, že tady mám tu nemocnici, tak by se teoreticky měli vyhýlovat a měl by to být v pohodě. Postavím třetí fort a tady je taky tlačítko, že můžete postavit na jedno místo, když tady kliknete, to jako dělat nechci. Dobrý. A já si postavím ten no. Teďko potřebuji jim postavit hřbitov, bohužel. Jedno tlačítko, který je pošle všechny na jedno a to samé místo, což by bylo úplně super právě tady s tím, že bychom je postavili mezi ty tři forty a to by měli teoreticky ubránit prostě. Uděláme ještě jeden další tom, další barák a prostě zkusíme rašnout co nejvíc zbraní, co to půjde. Kolik jsme jich udělali? 13, což je víc skoro už stejně jako máme lidi, takže by to mohlo vycházet pěkně. Jak je na tom energie, tady jako bude klesat, co? To je jasný. Mám nějak divně přetočený zas. No dobrý. A energie minus 67, kvůli čemu? Kvůli té armory, tyjo, 60 bere ta armory, tak to je hodně. Kolik mám zbraní? Dost? 16? 16 lidí, no. Okay, stop, zkusíme, kde mám teďko lidi mimo té armory. Oh shit, potřebujeme hodit 3 lidi na farmu.
Nice, máme dalšího člověka, který může pracovat, protože se nejspíš zestárl, to je krásný. Jednoho hodíme do hospital, sebereme ho z té lodě, když máme farmu teďko. A dáme tady na energii ještě jednoho a snad to jako půjde. Nice, máme dalšího človíčka rovnou. Dalšího človíčka pošleme na dopěstování tady těch stromů. Těch chybí už fakt málo a budeme mít prostě dřeva habaděj. Sice trochu k ničemu, ale budeme ho mít, takže nebudeme se muset o něj starat. Tak třetí fort už se dostaví pomálu, 8 ironů chybí. Kolik lidí teďko těží iron? Jenom jeden, tak to je jasný, že to jde pomalu. Kolik má tuhle ta planeta ještě ironu? Neukazuje, 280 stone to má, ale kde? Pošleme ty lidi prostě to vytěžit zbytek, no. Tady je stone. Kde je 280 stone, mi řekni, nebo to je to, kolik jsem už získal? Kolik může udržet? Aha, oni mají kapacitu ty planety, aha. To není kolik to ještě má, to je kolik to udrží ještě. To moc není, brácho. Zbraní máme dost, dostavíme poslední fort a myslím si, že jsme s tím v pohodě. Ale nevím, jestli zvládneme postavit zase tutu. Zvládneme postavit tu factory, která potom tady, ta factory dělá z ironu a z železa a uhlí dělá ocel, z který se potom z oceli se dělá ta platforma pro tu raketu, který se potom odrazíš. A to je nice. Máme nejspíš novýho člověka, který mohl pracovat. Ne. Máme 7 dětí, děláš si srandu. Ok, teďko musíme prostě jenom čekat, než zestárnou opět. Nice, arbor už je hotovej. Vidíte, kolik dřeva jako získáváme. Máme vůbec kam dávat to dřevo? Jo, dobrý. 700 dřeva. Třetí fort. Ten na tom ta energie je extrémně špatně, že? Armory bere 100. No, už ne tolik teda. Tam nechám furt do zbraní na to, když teďko už zbraní asi můžu nechat bejt, protože mám víc zbraní než lidí. Jako možná nějaký ninjové dvojitý. Oh shit. Co ta farma, proč to tak dlouho trvá? Guys, já nemám žádný jídlo. Co jsem to udělal? Ok, pryč z coal mineu, pryč ze dřeva, pryč z hospital a 3 lidi na loď. Šup, 100% na jídlo teďko. Musíme nakrmit lidi, jinak umřou na hlady, to se nesmí stát. Ježíši lov, prosím, rychle. Co jsem to udělal, pane bože. Ok, víte co? Víc lodí. Ne, jeden umřel na hlad. Další. O můj bože, to ne, to se neděje, tohleto. Stop. Ok, máme trošku krizi, potřebujeme všechny lidi, aby dělali teďko jídlo, protože jinak umřeme na hlad. Což nejspíš umřeme i tak. Prosím, ulovte něco. Ulov něco, prosím. Něco málo aspoň. No tak. Tady dvakrát tolik. Nic? Ne? Pane bože, to mi neříkej. Come on, jídlo. No, teoreticky nemůžou umřít všichni, no. Protože tohle ty se asi uživíte na těch lodích sami sebe. Možná tady ty děcka ještě umřou, ty hladoví očividně rychleji. Já asi jsem to už je to asi stable. Ok, tak ještě jeden umřel, další umřel. Shit boy. Dobrý, už jsme v plusu. 5, 10 jídla, 3 jídla, 8 jídla. Možná jsme v plusu. 13, to si děláš srandu, že se to takhle... to nevyšlo, no, to se nás na to dal pozor, to je moje hloupost, o můj bože. Ale už jsme v pohodě. Máme 9 lidí, to nevadí, oni se zase zmnoží, to je v pohodě. Fort nepotřebuje, aby tam někdo byl, což je úplně paráda. Možná tady dobře, že se takhle zredukoval. Já jsem se řekl, že to nedokážu dostat zpátky, ale už je to v pohodě. Co mi ještě nestalo, ty bože, takhle by mi začali umírat lidi na hladomor. Ale vydržel jsem to. Oni jak jsou tady ty bará, už je jich 10. Už je tam nový človíček, je to paráda. Každopádně, já si myslím, že po takovém hladomoru je to perfektní čas na to, abychom to teďko zapíchli. Máme 3 forty na krásné cestě. Já to trošku zahraju za kamerou. Sadím se, že. Ne, budu se sát ouky. Budu doufat, že mě nikdo nesejme. Každopádně to ustanovím to, abychom měli všeho dost. A příštím díle už se snad podíváme na jiný planety a proskoumáme víc tu hru do detailu. Teďko jsme ale odrazili fakt hodně velký alien attack, který jsem předtím normálně prohrál, takže jo, zlepšujeme se, guys. Každopádně, pokud se vám rolí, bylo to určitě, zapomeňte tady nechat like nebo odběr na kanál, pokud byste chtěli vědět něco kontentu od mé osoby, moc mi to potěší, moc vám to budu cenit. Jsem moc rád, že se vám aspoň někomu líbí tuhle ta hra. Zkusíme jí dohrát co nejrychleji. Každopádně to bude od mě všechno. Mějte se krásně, proto se uvidíme a naschle! Má hodina nahrávání, to jsem se ani nehlídal pořádně, jsem se úplně zažral do toho.